Čau, já vás vítám u dalšího vlogu. Dneska máme 6. října, jo, je 11:30 večer. No, točím to prostě tak pozdě, protože jsem prostě neměl čas, byl jsem venku, jo, takže a musím vám něco říct, jo. Asi se budete hodně smát, ale i tak vám to řeknu. Kde to mám? Tady mám takovou malou odřeninku, ale neptejte se, jak se to stalo. Jako je to sice taková blbost, ale na pobavení dobré. No prostě ve škole já jsem byl opřený o stůl, jo. A prostě já jsem prostě spadnul, jo. Vůbec nechápu jak, proč, ale kamo ta deska, ta se tak zničila, ona prostě spadla tak dolů a já jsem mu jenom čuměl, jak se to prostě stalo, jo. Kamož byl ještě vedle a vlastně jakoby i moje holka tam prostě byla, jo, takže ono se to prostě nějak udělalo a vůbec nechápu jak, já jsem se prostě o to jenom, já vám to ukážu, jo? Já si vás tady takhle postavím, já vám to všechno ukážu, jo. Já se opřu o tady tu kuchyňskou linku, jo. Prostě jenom takhle jsem se opřel a jenom a už jsem letěl dozadu. A vůbec jsem nepochopil proč a jak, ale ta lavice byla kamo úplně zničená. No a potom jsem to zanesl školníkovi a to kamo jsem se přesně o to pořezal. Protože tam byly také šroubky debilní a byly hodně ostré. A já jsem omylem přes to přejel, kámo, já jsem si to nevšiml. A omylem jsem přes to přejel rukou a takhle jsem se prostě řízel. Valila mi z toho chvíli krev, pak se to zastavilo, takže v pohodě, ale tohle je příběh, kámo, fakt. Spadl jsem na prdel, mě bolí prdel a prostě nechápu, bolí mě prdel prostě ještě doteď a to je večer, jo, takže stalo se to nevím v kolik hodin vůbec, ale vím, že to bylo o přestávce, takže tak, no a učitelka přišla a šup a už bylo po všem, no a jako já jsem se smál tomu, protože prostě kamo, kdo by se tomu nesmál, jo, takže já jsem spadl prostě, ta moje holka taky vlastně, no bolí trošku záda, mě bolí prdel. Jo, ale záda jsou trochu horší, no ale tak co už. Já za to nemůžu, já jsem se prostě jenom opřel, kamo, a pak, ale já fakt nevím, jestli jsem to udělal já, nebo prostě kamoš, ale prostě on stal tak vedle nás, jo, a já jsem vůbec prostě nevěděl jsem, jestli on prostě nějak schválně nepohl s tou deskou nebo něco s tím stolem, protože to prostě samo vypadlo. Jo, a asi v pondělí to budu nějak spravovat, no, takže to bude velký zážitek, no. Teďko je fajně víkend, takže super paráda, chill, jo. Za chvíli si půjdu dát večeři, protože mám prostě hlad, kamo. Je to jenom totok a totok, takže to čínská polívka jistí. No ale ne. Koukejme, co pak to tu máme. Nutellu. No jo. Fajná dobrá Nutella. Jsem měl palačinky včera a dneska na svačinu, jo, takže paráda. Luxus. A tak no. A ještě tu mám hroznové víno, kámo. Ten jeden lavor už zmiznul. Jo. Ale furt to tu mám. A asi už nebude aj dobré, takže už to radši jíst nebudu, protože už tu začínají lítat ty debilní mušky, takže a už to radši aj možná vyhodím, protože to bude lepší. No, ale jinak se takhle nic nedělo, jo, jinak je všechno OK. Tady je čočková polívka, jo, prostě tak a tady jsou prostě ty toasty, no. Jo a tak, no, ale moc nepiju dneska, kámo, dneska mám jenom takovou blbou, prostě, jo, nepiju, nevím proč, nevím jak, co, proč, kdy, kde, v ledničce nevím, jestli něco mám, se můžu podívat, no,
Z ledničky smrdí samé tvarušky, takže to taky nic, fuj. Fuj. No a tady se teďko momentálně si rozsvítím, tak. A teďko jsem momentálně, co se díval na Vojo, jo, byl tu kamarád, tak jsme si pustili Vojo, předtím písničky a tak, no. Takže tak, já teď se taky půjdu dívat na Vojo, jo, nevím, pustím si ordinaci, jo, a půjdu spát už, protože už toho mám dneska dost, jo, jsem bolavý, bolí mě prdel a doufám, že v pondělí to bude dobré, no. Ale já fakt za to nemůžu, kámo, já jsem se normálně opřel, já už jsem ani potom nechápal, co se prostě dělo, jo, já už jsem prostě vůbec nevěděl, co se dělo prostě. A fakt, kámo, já nevím, jestli se smát nebo brečet, ale já vím, že se asi spíš tomu teďko smějete, jo, ale já jsem fakt bolavý, kámo, a fakt to strašně moc bolí. Jo, takže to je fakt strašné, kámo, a nečekal jsem, že se to stane, ale tak, kdybych to věděl, tak co už, no. Takže tak, no. Já si myslím, že tohle je všechno jsem vám řekl, všechno jsem vám sdělil, jo. A včera jsem trošku vynechal vlog, protože jsem usnul, chtěl jsem ho natočit, ale usnul jsem. Byl jsem natolik unavený, že prostě jsem usnul a už jsem neměl prostě, jako probudil jsem se, ale už jsem prostě byl natolik ospalý, natolik unavený, že prostě už jsem na to neměl silu, tak to točím dneska 6. října 2023, jo, takže tak. No a prostě nevím vůbec, co se stalo, nevím, jak se mi to povedlo, ale prostě povedlo se mi to nějak, spíš nepovedlo, nevadí mi to, kamo, vadí mi to, neskutečně mi to vadí, protože jo, mě bolí prdel a moji holku bolí záda, takže já nevím, no, prostě stalo se, ale tak já nevím, je to tak štve, no, ale tak co s tím udělám. No, tohle už je vážně všechno. Já se s váma loučím, dávejte na sebe pozor a čau.